Ahoj, já vás zdravím a rovnou k věci. Chceme postavit petník. Určitě se ptáte, co to je. Je to něco jako skleník, akorát je to postavený z PET lahví. Tímhle videem vás chci poprosit, jestli byste nám pomohli se sběrem materiálu na tenhle petník, a to sběrem PET lahví. Na stavbu petníku budeme potřebovat hlavně čirý PET lahve a tenhle ten profil čím rovnější bude, tím lepší. Jenom vás chci poprosit, jestli se rozhodnete nám sbírkou pomoci, aby ty PET lahve nebyly sešlapaný, nezmačkaný. Podle potřeby se domluvíme a pro materiál si přijedeme. PET lahve využijeme všechny, tuhle třeba na velký sadbovák. Z jiných se dá udělat například toto, anebo toto, anebo toto, anebo tamto. Z jiných se dá udělat spoustu užitečných i neužitečných věcí. Já vám moc děkuju, že jste se na tohle video podívali. Budu moc ráda, jestliže jste se rozhodli, že nám se sběrem materiálu pomůžete. Taky mi uděláte radost, když mi dáte palec nahoru, ne teda tady na Facebooku, ale na YouTube kanále, když tohle video rozkliknete. Jestliže jste na YouTube poprvé, tak to po vás bude chtít přihlášení. Tam se můžete přihlásit, tam mě můžete dát palec nahoru a jestliže se k odběru tohohle kanálu přihlásíte, tak se můžete těšit na záznam ze stavby tohohle petníku. Možná budou i další videa, protože se mě spousta lidí ptá, jak některé věci děláme. A tak mě napadlo, že to natočím a zodpovím tak některé otázky, které by mohly zajímat i jiný lidi.